Takže nazdar lidi, já vás vítám u mýho prvního tutoriálu a dneska si teda ukážeme, jak odstranit akné. Takže nejdřív si musíme vytvořit novou vrstvu, to uděláme tím, že zmačkneme Ctrl plus J. Tak máme ji vytvořenou, jak vidíte, layer 1. Teď tady v levém sloupečku máte tady takový ty náplasty nebo masky, vy si dáte patch tool, tady musíte mít tady to a tady to. Teď si jenom takhle označíte levým kružníkem tlačítka, tak, a přesunete. Takhle označíme, zase přesuneme. Jak vidíte, tak to opravdu mizí. Je to velice jednoduché a efektivní. Tak a jak můžete vidět, akné je odstraněno. Takže pokud se vám tento tutoriál líbil, určitě lajkujte, sdílejte a komentujte a do příštího návodu.